prostě krásný situace, kdy mám takhle ruku, si bych na toho ptáčka mohla sahnout. Ani nevím, jestli by šel za mnou nebo ne. Ahoj, kámo. Zkusíš mít na ruku? Jsi krásná. Ahoj. Půjdeš mi na ruku? Krásku. Čauky. Králíčku. Zkusíš mi na ruku? Ježišmarja. Ahojky. Ahoj. Podívejte na to. Ona se mě nebojí. Ahoj, zlatíčko. Vy byste šli i na ruku, že? No jo. Vy jste krásný. Vy jste krásný. Jak to, že se nebojíte? Mějte se dobře. A děkuju vám. Jste hodné. Čauky.